Hned dva mistrovské zápasy okresní soutěže druhé třídy měla v uplynulém týdnu na programu rezerva fotbalového klubu Tachov. V obou případech se B tým představil na domácí půdě. V den státního svátku ho čekala dohrávka odloženého utkání s Planou. Soupeř sice už před zápasem avizoval značné oslabení, na jeho hře to ale podle Tachovanů vidět nebylo. Povídá tomu i ten výsledek, že to skončilo 2-1, že nás potrápili vlastně a na konci utkání ještě ze štěstím jsme vlastně dostali jsme a ty brány to vyletělo ven, takže díky tomu jsme získali teda vítězství doma. Teda. S tím výsledkem jsem samozřejmě spokojený, protože Planá byla velice dobrý soupeř, hodně nás potrápili, měli jsme i štěstí, abych řekl, že tomu zápasu by slušela remíza, ale byli jsme šťastnější a získali jsme 3 body. V neděli 12. května byl na programu duel s Kostelcem, ze kterého jsou i naše záběry. Jako první se gólově prosadili domácí, další šance už ale dokázat neproměnili. A to i přesto, že většina zápasů se odehrávala na půlce soupeře. Hosté naopak využili ojedinělého breaku a pár minut před koncem vyrovnali. Opravdu musím říct, jako kvalitní soupeř, předvedli pěkný fotbal, se zajištěnou obranou, vlastně měli vepředu mě takový starší 2 kluky, který uměli pokryt balón a dělali velký problémy a bohužel my jsme neproměnili další 2 100% šance a prostě jak nedáváme šance, tak bohužel. No. V regulérním hracím čase tedy skončilo utkání nerozhodně 1-1. Na řadu tak přišly podle pravidel soutěže penalty. Tady už se opět štěstí přiklonilo na stranu Tachova. Přesto s nedělním výkonem trenér příliš spokojený nebyl. Hodnotím ho záporně, protože jsme měli získat 3 body, hrajeme doma a doma se musí vyhrávat. Nutno ale podotknout, že pro rezervu Tachova to byla teprve 3. remíza letošní sezony. Hořkost porážky neokusil tým ještě ani jednou. V tabulce nejvyšší okresní soutěže je se značným bodovým náskokem na 1. místě. Kapitán Bčka věří, že takto zůstane i přes nedělní klopítnutí až do konce. Samozřejmě, kdybych nevěřil, tak bych byl špatný kapitán. Bude rozhodující, bych řekl, příští týden, protože hrajeme v pátek odložený utkání v Maršových Chodech s Čáskovem a v neděli jdeme do Bezdružic vlastně k druhému, takže tam to bude hodně důležitý. Vítěz okresního přeboru má samozřejmě právo postupu do nejnižší krajské soutěže. Jaké jsou plány v tomto směru? My jedeme na to, aby jsme ten okresní přebor vyhráli a uvidíme, jak se zachová vedení klubu. A to je všechno otázka financí a peněz, jak to tady vůbec bude a jestli bude chtít, aby to Bčko postoupilo. Doplňme ještě, že další domácí utkání se hraje rezerva Tachova v neděli 26. května proti Sokolu Damnov.